Ne. No. Jak se řekne španělsky? Ne. Si je ano. A ne se řekne jak. Oh my God. To bylo divný. Ahoj. Stretch your back, stretch your dick. Hello Terinka, I love you. Hi. Ahoj. If you will send me a lion, then I will love you too. Úplně bych si zahrála nějakou společnou hru. Děkuju. Děkuju. Oh my God. Děkuju. Děkuju moc. Já jsem znala někdo rodina. Ne. Paní Holkina se řekne no. A? No. Hi, I love you. I will love you too if you send me a lion. Do you like football? No, I like ice hockey because my boyfriend is doing ice hockey or is playing, so it's very nice. Děkuji za růžičky, Ondrášku. How old are you? I'm 17, almost. Já jsem společnou hru, Simon říká. Já bych dala úplně Kahoot, hej. Úplně bych se zahrála. Ale nevím jako jaký. To jde streamovat, že jo, ten Kahoot jako to, že jo. Kahoot, jo. No, Kahoot, jo. Odkud Topic New Yorker? Jako můžeme si zahrát Kahoot, pokud chcete. Já bych nějaký úplně jako nejradši vytvořila, jakože you know. Čekaj, akorát poslala bych to na Insta. Kahoot hrajeme vždycky ve škole. My taky. Ahoj, ahoj. Mezi abych vytvořila svůj normálně. Děkuju za ružičku. Takové se učit nejdeš. Zapomeň, když s náma hrá Kahoot. Ahojky, ahoj. A nevím, jestli mi to ale stáhne, že jo. Že se na můj střední hrajeme, my ho hrajeme i na střední. Takže jako úplně v klidu. Co máš, mám se dobře. Co ty? Já vím, že vás se už sede ten zvuk, ale mě to hrozně příjemný. Vyvěštíš mi něco? No. Já to nemůžu. To je špatný. To je ale originální přezdívka. 200 lidí, pojďme to hypnout, zdravím všechny. Wow. Ty kráso, ej. Děkuju za růžičky. A jak se máš dneska? Mám se dobře. Hraješ nějaké hry, jako spíš příběhové hry, jako Far Cry, Resident Evil, The Walking Dead, co jsem ještě hrála. Ale prosím tě, ty budeš zablokován, zalez sračí někam. Are you boy? No, I'm not. Takže jsem rád. Okay. I love you. I will love you too if you send me a lion. I just said it, so. Děkuju. Pojďme 300 lidí. Pojďme zkusit hypnout 300 lidí. Já mám žízeň. Jako blázen.
Pojďme 300 lidí, pojďme lajkovat. Chci předpověď do budoucna, za chvíli. Outfit check, please. For a duck, I will show my outfit. I don't have money to send online. That's so bad. Ahoj. Nejprve psaním, voláním, až potom venku. Předpovíš mi budoucnost? Možná. Nice wig. I don't have a wig, but thanks. I don't have. Já bych pustila nějaký písničky. Z jakého kraje pocházíš? Z Ústeckého, prosím. Ne. Dobře, budeme spolu psát v soukromí, můžeš jako napsat, no. Hezký pokoj, to není můj pokoj, jako by to je intrácký pokoj, ale děkuju. Máš kluka? Ano, mám. A teď půlka sledující. Ne, odcházejte, musíme hodit 300 lidí. No. Podle mě kamínek.